on the hold's objectives. Securing Charlie. No? Ty vary byste teď viděl. Do prdele už, kurva, drát zasranej. Au, prostě. Bravo.
Ne. Hej, to Bčko potřebujeme držet, nebo nevyhrajem. Mě to neříkej. Dunáčko. LOL! To si děláš prostě prdel. Jednoho z nich jsem nezabil, ale oba dva jsem nahitoval. Prostě. Needed at B. This is our fight. Stay focused.
Yes. Jo, pěkně. Pičo. Dobře mi. To bylo dobrý. Hele, tyjo, tak...